Čau, neslidě, tady je tatínek a Barunka. Ahoj! Ahoj! A my vás vítáme u dalšího pokračování ze hry. Lidi, máme tady chapter 10, Kitty. Nový příběh, nový seriál, který asi nebudeme znát, ale jdeme se na to podívat. Psali jste, aby jsme si to zahráli. Jinak skočíme se ještě pojít do šopíčku, jestli je funkční nějaký kódeček. Tak, měl by tady být možná jeden kódeček. Tenhle ten chapter coming soon, která už teďka přišla. A dali nám nějaký cheesy. A ještě zkusíme, jestli je funkční jeden novoroční. A ten je Happy New Year a uvidíme, jestli ještě funguje. Dobře. Tam jsou pec? Cože? Pec, no, to přibyli minulé, můžete být malinkatý. Nebo nějaký různý tyhle ty vlasy. Tučňáček. Krásný tučňáček. Tak jo lidi, jdeme na to. Nebo to se někam připojit na nějaký server a uvidíme, jak nám to půjde. Tak jo lidi, je to tady, má to být nějaký Magic Friends, já nevím, jestli to někdo znáte, když tak nám napište do komentářů, co to je, ty to znáš? No moc jsem to neviděla, ale vím, co to je. Tohle ten je asi nějaký zlej. Ale taky jsem to moc nechal. On je uvěznil asi, čau kamarádi, jak tam, to jsou nějaký víly, ne? Oni mají křídílka, to vypadá. Little friend, don't know you, but you help recovery. Magic Wands will be, máme je zachránit, že asi máme přinést nějaký kouzelný hůlky? Ten jeden je asi Kosmo od Noučko, říká, okej. Okay. Tak jo, chlapci, okay. když jsme sem přistáli, tak my vám pomůžeme. Sice tady mega zlej kočičák, to je Rainbows. Tak jo, jdeme na to lidi. Máme na to 9 minut, takže by to měla být možná asi celkem jednoduchá mapička. Doufáme, okay, tady. Pane, je vám něco? Dobře. Co tady potřebujeme? Lockpick asi to vypadá, jasně? Proč vypadá, že všude je lockpick? Potřebujeme na všechny dvířka lockpicky. Očividně. Máme klíck, tam je nějaká mega věc. Okej. Okay. Okay. A tamhle uvidím lockpicka. Pěkně. Jdeme si tady lockpick, pěkně máme. Tady je páčka. A pozor, nějaká zkumavička, bereme všechno. Já to tam asi dojdu odemknout, když máme lockpikáček. Kudy tady můžeme jít? Ty jsi to teda viděla, jo? Baru, říkáš, tuhle po... Ale moc to, jenom jsem to viděla třeba... Ale tady nějaký zlatý jabko. Díl, jinak mě to moc nebavilo. No. Tady potřebuji nějakou kouzelnou hůlku, dobře. Kouzelnou hůlku. Tady potřebujeme kouzelný klíč lítací. Neuletí dobře, nám, dobře, tak tady nic není, můžeme... No, když nevíte, kudy jít ven, tak jděte normálně tím. Vyskočíte normálně v oknem, že jo? Potřebujeme najít kouzelnou hůl jablíčkům asi. Kouzelná hůlka. Paráda, máme kouzelnou hůlku. Ale ještě se tady chci dootevřít všechny zbylý baráčky. Fialová moje oblíbená. Tak, kouknem, co tady je. Dobře, tady zase další barák, je něco nahoře. Tady teče voda, a co? A potřebujeme nějakou zkumavku, ale my máme jinou. Jo, máme jinou. Potřebujeme najít jakoby hranatější zkumavku. Dobrý den, pane. Tady je. Hele, dvojka. No, tak máme. Očička, dáme tam, bereme, díky, vyměnili jsme to. Číhneme nahoru, jestli tam ještě něco bude. Ne, tady už se normálně spinká. Paráda, takže máme a máme kouzelnou hůlku na ty jablíčka. Jablíčko. Já se dojdu, tamhle ještě jsem viděl, jasně, tamhle nějaká zkumavka, nebo co to je to modrý, co to je to modrý, mě zajímá. To je mixer? Jo, to je mixer. Ne, aha. Je to mixer. Zlatý jablíčka potřebujeme zrovna, paráda. Tak vyjdeme, kde to bylo. Jo, tady. Dobrý, super. Dej mi co nejvíc jablek. To vypadá jablek. Pojď to je jablíčka. Tak, trojku, to asi nevím potřeba, když tak to tady máme skovaný. A donesem tam zlatý jabko, tam bylo. OK, teď potřebujeme najít tenhle ovladač, kde jsme nebyli, ještě v jakém baráčku jsme nebyli. Myslím, že tady jsou schody, ne? Tam jsme na. Jo, tam se když tak pak taky koukneme. Jo, tady je ještě jeden baráček. OK, tak tam lidi s jumpnem, 6 minut, no. Jump, tak to letí. Halo, je tady něco? Dost. Tadyhle. OK. Děkujem, otevíráme, zkrátka, dobrý. Ty jablka. Ty jablíčka tady máme, takže tam doneseme. Kolik tam je? 3 asi, nebo 4. 10 milion. Halo. Teď potřebujeme najít tuhle modrou zkumavku a naplnit ji určitě tou vodou. Tamhle jsme nebyli ještě v té věži, koukneme do věže nahoru. Co tam bude? Wow, vypadá to hodně duhově. To bude fakt asi něco se skřítkama. Magic, pozor, tady je nějaký nápis. Magic World? Yes, Magic World. Tady je krásná cedule. Co je tady? Nějaká kniha obrovská. Protože tam... The Rules, pravidla. OK, dobře.
Ha, výborně, páčka kouzelná, vždycky zmačkejte všechny páčky, když nevíte, na co fungují. Já jedem. No. Tak, jdeme dál. Co to tady je? Tady jsme ještě nebyli v tomhle šedivu. Halo? Dveře? Nic? Halo? O, slepičky jsou tady. Dobrý den. Ale pírko z ní vypadlo. Dobře, vezmeme to, i když nevíme, na co to je. Taky nevím. Tak. A jo, ještě jsme tady. Teď jsme, jo, tady jsme brali, takže tady byl nahoře ten vodovod, že jo? Mhm. Jestli se to dobře pamatuju, tady nahoře byl vodovod, jasně. Tak, nová sklenička. Vyskakujeme oknem, jak jinak. Protože nás fakt nebaví chodit dveřma. Lidi, kdo vyskakujete oknem, tak to nedělejte, chodí se normálně dveřma. Ano, ve hře ok, můžete. Ve hře můžete, jinak normálně, ne? Ne, nedělejte to. Vůbec nedělejte. Tak, ok. A zase les. Ok. Ok, les, tak to jsem nikdy neviděl. Ale ještě si říkala Baru, tady je po schodech nahoru, co tam je. Mm. Potřebuje najít někde, kde je nějaký list. Ok, dobře. Co je tady? Dobrý, ještě nepotřebujeme planky. To v pohodě. Tak, obejdem. Ale dvě ty kladívka potřebujeme. OK, dvě nůžky. Dobře, takže nůžičky. Budeme někde muset asi něco ostříhat. Šink, šink. Ale kde? To není šink, šink. Je jigboard. Ale tamhle u těch... Viděl jsem dobře teď. U slepic není ta knížka už. Je to nějaký... Když to? To se nějak předělalo. Tam už není to, nevím, co to, jak tam byla ta zpráva. Tak se tam skočíme podívat. Scary. 4 minuty, lidi. O, nůžky. A, děkujeme, rádi si to vememe. Tak, díky, naschle. Máme recept, jsme si tady nej. Ale máme 4 minuty, což taky není. Co to je? Popcorn? Pizza? Zmrzka? Já? Lidi, napište nám do komentářů, co si myslíte, že to sakra bylo. Tak a já doufám, že máme všechny ingredience teda. Máme 3 minuty totiž a nechce se mi, nechce se mi jako moc nějak... Dobrý. OK. Jabko, dobrý, ty jsem hned tady, myslím. Díky. Mám všechny radši, nevíme, kolik budeme potřebovat. Ale jestli to bude jak v tom Scooby-Doo, tak tam budeme potřebovat hodně netopíru. No jasně, ještě jsem je vzal. Oh, kouzelný lektvar. Ten byl, ten byl v tom jednom baráku, nebo ne? Myslím, že. Teďka v jakom fialovom, nebo? Myslím, že v tom fialovou. Tam fialovom. To je růděva. Oh, ne. Ne, jo, fialovom. Fialo. Dobře, tak já jsem se splet. Zvelera je vedle baru. I... Jasně. O, ej. Jo, aha, tady je. Dobrý. O, máme magic jednu kouzelnou vůku. Myslím, že tu trojku a tu dvojku už asi potřeba nebudeme, to si můžeme klidu vyhodit. Tak, co bylo tady? Halo, bydlí tady někdo? Máme kouzelnou hůlku. Máme 2 minutky, lidi, 2 minutky. Tam jsou dveře ještě. Já jsem se nevšiml. O, oh, dobrý den, pane kočičáku. Vysvobodíme jednoho pána, nashledanou, zdrháme. V životě jste tady nebyl. Okay. Jo, tady se říkal, že jsou dveře. Aha, tak tam jsou. Kladivo mám, i víš, kde bylo? To tam nahoře, tam nahoře, tam nahoře, úplně. Tam nahoře. Ježíši, co se děje, jest to kouslo. O, oh, dobrý, fuj. 2:20 a nahoře bylo kladivo. Ty jo, lidi, 2 minuty. O, oh, tak to nevím. Potřebujeme najít ten kouzelný klíč někde. Rychle! Šnela, šnela, šnela. Hopla. Kde to bylo? Ne, tam byly nůžky. A kde to bylo, že jo? A... Drc. Drc. Wow, oh, magic. Co je tady? Tady na... O, oh, pozor, truhlička. Něco jsme tam potřebovali, jsem viděla. O, oh, kouzelný klíč. Máme ho. Počkej, ale něco tam ještě bylo, ale nevím co. Já myslím, že ne, že potřebujeme tenhle ten kouzelný klíč. Jo, já jsem něco viděla. Tak když se tam nahoru vrátíme, máme minutu, to bychom mohli když tak stihnout ještě. Nebo v růžu. Koukneme, co nám to dá teďka tady. Já myslím, že možná tu hůlku. Tu druhou kouzelnou hůlku, veď? Hmm. Snad. O, oh, máme jí. O lidi, ahoj, to je čarodějt, no, to je dobře. Kolik? 1:30, dobrý, cajk, drháme, jdeme vysvobodit ty skřítky lítací, nebo co to sakra je. Pojďte. Lítací skřítkové zetíci, nezadechte spánku, je tady jiná pohádka. Ty, kde jste? O, tady jsou. Ahoj, tohle je hezká, veď. Rychle, dejte.
Ahoj, vaj kouzelný hůlky. Oh, dobře oni, vysvobodili se. Thank you, little friend. Nyní jsme volní. Co dělají? Oh, oni nás zase pustí tu televizi, jsme jim vlastně pomohli. Děkujeme, pane Tnoučko, jste tak hodný. A kde měl, měl? Jo, v pohodě. He's coming, Kitty! Ne. Kde je tohle? Já jsem to neviděl, tu pohádku, takže nevím, co tohle to je za zlouna. Ale to bude asi hlavní velká víla. Oni nás chránějí, pozor. Ty to! It's too strong, you need help us, Cosmo! Nevím, kde je Cosmo, to je ten zelený. Wanda, help us, Mouse! Máme mu pomoct. Pozor. Teď ho kopnem, ne? My jsme utekli. To jsme jim pak pomohli teda. A pozor, Pinky, kde jsi Pinky? Minule chtěli zavolat nějakýho to frajera, ne? Let him in! Pan profesor nějaký. Profesor Ikebara? A klaním se ti. I want you capture the... Minule, to je ten, já jsem myslel, že zavolal nějakýho robota, protože jak jsme byli tadyhle, tak to ukázalo tu Pinky, veď? You will not reach it. Reach. You explorer. Jdi s ním. Yes, pane, yes. Takže příště nás bude honit tenhle ten blázen. Wow. Já vím, kde je blázen z letadla. Ten tam. Tohle ten muhaha. Muhaha, muhaha. Tak kam teď? Přistáváme. Steven Universe, tak tuhle pohádku už vůbec neznám jako já, lidi. Já možná mě to něco připomíná, já? Ale nekoukala jsem na ní, ale možná jsem to někde viděla. Když tak nám to lidi napište, jak jsme říkali. V obě pohádky neznáme, Barunka říkala, že sice s těma výlama jakoby viděla, ale já jsem neviděla ani jednu. A už jsem na to asi starý. Tak jo lidi, my moc děkujeme, že jste se dívali, se uvidíme zase někdy příště. Mějte se krásně a mějte se krásně. Ahoj! Čus, bus, autobus.